Zdravím vás v Superkravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u 8. pokračování série Polda 7 Pankrác v informační nouzi, informační tísni, takže mu jdeme pomoci. Jsme na CelebrityConu, nebo CelebrityConu, každopádně máme tady pana Mlaska, koho nám to jenom připomíná, mám tady svoje Space Y, takže pokecáme si s ním a třeba nám řekne něco o tom datovém trezoru, který hledáme, abychom dobrý dostali den, Moniku pane. Black dobrý dovnitř den. Na CelebrityCon. Dobrý den, jmenuji se Calvin Musk a radši se mi kliďte z cesty. Jsem příšerně rozuřený. No snad nebude tak zlé. Nebude, už bylo. Kdyby tady nebyl CelebrityCon a díra, nikdo by mě sem nedostal ani párem volů. Co pak se vám stalo? Svěřte se, cizí neštěstí potě. Teda pomůžu, rád pomůžu, abyste se cítil líp. Když myslíte, napřed jsem zjistil, že tu nemáte prakticky žádné nabíjecí stanice a musel jsem jet od Prahy s prodlužovákem. Pak mi někdo ukradl z auta železné koule, kterými jsem chtěl předvést, že je v něm nerozbitné sklo. A nakonec mi ten čokl pomočil deku i s tousty, když jsem si chystal piknik. No, tak jsem vám to řekl a líp mi rozhodně není. A teď se mi kliďte z očí. Mých 30 sekund na sociální kontakt s cizinci vypršelo. Teda ten má vyřídilku. Já ti dám 30 sekund na sociální kontakt. Ještě jsem z tebe nic pořádného nedostal. No a když mu vrátíme tu deku? Není to náhodou tahle ta deka? No ano, to je ona. Kde jste ji vzal? Klid, dala mi ji Paris. Ráda by vám ji vyprala a omluvila se, ale jaksi nemá pračku. Tak to svěřila mě. To je hezký, ale dokud z toho cítím toho jejího zakrslýho tchoříka, tak mám po pikniku a po náladě. Uvidím, co se s tím dá dělat. Tak to jste hodný, díky. A promiňte, že jsem na vás předtím tak věl. Nevadí, můžu se vás zeptat na pár věcí? Ale jistě. To necháme na to později. To bude zatím všechno. Ještě pokecám tady s robotem. Čau, robote. My už se známe, co? No to teda... Počkejte. Vidím, že vás zajímá můj sekací robot. Dívejte se. Tohle je můj nejlepší vynález. Tenhle robot přesekne cokoliv. Ale hlavně, nechal jsem pro něj vyvinout nejpokročilejší umělou inteligenci na světě. S ní si s váma zahraje třeba šachy. Ale hlavně, je absolutně bezpečný. Hele... Sledujte. Provázek, ruka, provázek, ruka, provázek, ruka, provázek, ruka, provázek, ruka, bomba, co? Paráda, tohle v Lupanech nemáme. No nic, mých 30 sekund na prezentaci je u konce. Dost bylo zahálení. Ten člověk má jak problém se sociálním provázek, kontaktem, jak vidím. Ruka, provázek, ruka. Ani si jem tu pracku tvoju nestrkaj. Ježišmarja, člověče, co tam děláte? Psst, s Mamlasovičem Laska je odchodit na léčebnu psychiatričnu. Dva Mamlasoviče já už nedat. Je artista, volade, Moskevský cirkus nacionální, oddělení monovelosipedov. Mlask plánoval rozprášit svou grupu pro vývoj inteligenčních mašin robotných. Jak oni jeho termín nesplňají? Товарищ смены долгинки. Так я робот сикачный. Мласк не сми изведи то-то. Ти свои працки понихай к общине, а пошел ты. Умела интеллигенция рыхле, а левне. Тому říkám řešení. Так се drž, Володьо. No, ten R2-D2 se mi opravdu nějak nezdál. Co tady, Pani, babizna? Prosím vás, co je to tamhle za zařízení? Víte, že nevím. Pan Krejzar tam občas chodí, ale co tam dělá, je mně, počestné ženě, úplně jedno. Hergot, ale většinou tam zaběhne po rozhovoru se mnou. Jsem vám říkala, že má pro mě slabost. Ano, jste učiněnej sexuální sentinel. I vy jeden lichotníku. Ježišmane, hlavně žádný důvěrnosti s babiznou. Hele, kbelík. Je, hele, kýbl a trocha mušlí do WC. Že bychom tam tu dečku vymáchali, vyrachtali a pan tak, Mlask měl radost. Tak, pane Mlasku, mistr toaletních
puku udělá z vaší smrduté deky sváteční prostírání. A je to. Pan Mlask na veřejný záchodky nechodí, tak mu ta povědomá vůně určitě přijde exotická. Super. Je. Tak nic, tady kyblík, ale zajdem za Mlaskem. Můžu ještě, ale jistě. Nebo počkat, tak... To bude za... Uděláme to takhle, já mu tu dečku rovnou narvu do Mlaskovy náruče. Tak tady je vypraná ta vaše deka, co jí zaneřádil Čiči. Můžete zase vyrazit do přírody. No vážně, úžasné. A voní jako citrony. Dobrá práce. Jo, to ty sajrajty na čištění záchoda obvykle voněj. Teda co to kecám, ten prací prášek tak voněl. Vážně, moc díky. Jsem moc rád, že jste spokojený. Spokojený rozhodně nejsem. Já bych tak potřeboval na pár minut voraz. Posedět v trávě a koukat na modrou oblohu. Ale dokud tady někde běhá ten zloděj s mýma železnýma koulema na prezentaci, tak na piknik jít nemůžu. Ale za tu deku fakt moc děkuju. Rádo se stalo. Takže toaletní mušle, to vyšlo. Můžu ještě? Ale jistě. Co na ten datový trezor? Nevíte, kde se, prosím vás, nachází ten datový trezor? Třeba bych tam zjistil, kde tu je prádelna. Teď jste mě pobavil. Zjistit v datovém trezoru, kde je prádelna. Do trezoru se nedostanu ani já. Je to někde v chrámu přispěvatelů a je to nejbezpečnější místo tady na Celebrity Conu. Takže přece. Přístup je přísně chráněn sadou důmyslných pastí. To se vám nepovede ani za milion let. Nemějte péči, kam se hrabe nějaký datlovej trezor na Pankráce. No, zeptat se na kule, to asi nic moc na robota nepotřebuji. Robotickou ruku, s tím jsem si přece hrál. Technickou otázku. Tamhle ten stůl s tou robotickou rukou je na co? To je svářecí robot. Zadáte do systému návod a on svaří, co je potřeba. Svazujeme s tím rakety. Dokonce to má v sobě i historii toho, co se svazovalo. Já bych s tím svařoval víno. To by nešlo, vyskratoval byste mu pojistky. Víte, kolik taková věc stojí bitcoinů? Vy nejste moc technický typ, co? Vás bych chtěl vidět, jak čistíte zvonem ucpanej záchod. To by se teprve vidělo, kdo z nás dvou je technický typ. Vy bidetcoine jeden. Bidetcoin, kašlo na to. To bude zatím všechno. Co ta robotická ruka, něco by mi tak to mohlo říct? Tak tyhle čmáranice na monitoru jsou podle mistra Mlaska plánky, co ta věc svářila. Tak to je divný. Tady někdo vzal železný koule a nechal k ním přivařit železný držáky. Pankráci, tady si něčemu na stopě. Tohle jsou určitě ukradený železný koule pana Mlaska a chmaták je tady upravoval. A máme jasnou stopu. No takže to bude ten... To bude ten klaun, ne? Co tady byl? Jasně. Činky. A hele, to vypadá přesně jako ty koule ze svářecího robota. Budu muset konfrontovat toho klauna. Já tě zdravím, kde to jsem? Ty jsi musel něco pít. Tak dělej, já chci taky. Já nic nepil. Já se tu jen tak rozkoukávám, víš? Aha, no tak se rozkoukávej. Stojí to tu za úplnej vyliš. Kdybych to věděl, tak jsem sem nechodil. Jak to? Ale myslel jsem, že tu budu trénovat celebrity, ale nabídli mi akorát nafukovat balonky a bavit lidi. Navíc mám žízeň, že bych mohl lemtat ve dvou hospodách zároveň. Strašný podnik tohleto. Jo, ale k tý tvý první otázce. Tady se tomu říká centralák, jako centrální dvůr. Aha, díky za informaci. Jo, a jmenuju se Pankrác. Já jsem klauna Pjuky. Moc mě těší. Jo, a prosím tě, Pjuky, hledám tady datový trezor, nevíš o tom něco? Ty jo, nic, cvičím, foukám, na blbosti nekoukám. Aha, nevadí, tak ať ti to jde dobře od ruky. Hele, Pjuky, kde jsi vzal tyhle činky? P,
prej činky. Ty jsi amatér. No to je jedno, kde jsi je vzal? V očinkách nic nevím, asi jsou v posilovně. Pjuky, nedělej si ze mě srandu. Mám takovej pocit, že tohle jsou upravený železný tento noc pana Mlaska. A ty jsi si je vypůjčil z jeho auta, co? Hele, odpryskni, jo? Nebo odejdeš s tento noc zaraženým do tento noc. Rozumíme si. Pjuky, fakt bych si je nemohl vzít? Musím je vrátit panu Mlaskovi, jinak mám problém. Dobře mě poslouchej. Zatím nemáš problém, ale jestli se jich dotkneš, tak budeš mít. Bez těch koulí vypadnu z formy a do posilky nemůžu. Takže je mi úplně jedno, kde jsem je vzal, chápeš to? A kdybych ti zajistil přístup do posilovny? To můžeš zkusit, ale je to jen pro VIP. Tam tebe rozhodně nepustí. Kašlu na klauna. Jdu do posilky, ať mám bicepsy minimálně dvojnásobné než on. Posilovna akčních hrdinů. A je tu můj oblíbenec Rambousek. To je síla. A hele, boxerky, jen se tu tak válej. Hned se mi líbily. Nebude nikomu vadit, když si je vemu. Super, nevadilo. Pokecáme s Rambouskem. Hele, hele, kam se cpeš, hubeňoure? Já? No jasně. Kam si myslíš, že jdeš? S takovou muskulaturou to ani neskoušej, nebo tě tady sežerem. Vypadáš jako splašená hromádka párátek. Promiňte, promiňte, já mám namakanýho VIP kámoše a ten by... To já taky. Padej odsuď, opadlino. Ach jo. Takže jdu zase zpátky za klaunem. Ahoj, tak jsem byl u Rambouska a ten mě vyhodil. Prej opadliny nemají na jejich posilovnu nárok. Nemohl bys mi pomoct? Tak za rok bych tě mohl dostat do formy, hubeňoure. Ale to ti asi nepomůže, viď? Něco rychlejšího by tam nebylo? No, jistý nápad bych měl, ale neutahuješ si ze mě náhodou? To bych si nedovolil. Jen aby, znám lidi. No dobře, ty mi tvrdíš, že jsi byl v posilovně u Rambouska a že tě nechce pustit dovnitř. V tom případě se ho běž zeptat, v jakém prvním filmu hrál. Když mi to řekneš, tak ti pomůžu. Takhle jednoduchý. Dobrá, jdu se zeptat. No tak jo, když mi takhle hra napovídá. Hele, kam se zase cpeš? Dobrý den, pane Rambousku. Moc se omlouvám, že otravuju, ale jsem váš velký fanoušek a chci se jen na něco zeptat. A zároveň mám pozdravovat od klauna Pjukyho. No dobře, fanoušky mám rád, ale toho Pjukyho neznám. Kdo to jako je? Aha, tak nic. Mám se vás prej zeptat, v jakém prvním filmu jste hrál. Cože? Cej ti do toho. Dej mi pokoj. Ale já to fakt potřebuju vědět. Jsem obrovský fanoušek vašeho díla a chtěl bych si doplnit znalosti a rád bych vás požádal o podpis. Aha, takže v kterým prvním filmu jsem hrál, jo? A nevadilo by ti místo podpisu razítko? Razítko? No proč ne? Tak pojď blíž, pošeptám ti to do ouška. Ano? Jau! Tak co? Stačilo razítko? Ty jeden zmetku otravnej? Proč mě bijete? Teď budu mít úplně fialový oko. Bazej, ať už tě tu nevidím. Vypadá jak reklama na bídu a drzej je jak opice. To jsem ještě nezažil. Teda nevím, čím jsem si to zasloužil, ale jdu. Ahoj, Pjuky, to jsi mi teda poradil. No nazdar, ty jsi to fakt zeptal? Ty jsi dobrý šílenec. Zeptal, co je na tom? Ale on je snad magor, úplně bezdůvodně mě zmlátil. Bezdůvodně? Ty jsi fakt pako. Jeho první film bylo Péčko. Klasický Béčko, rovnou na kazetě. Ne, Béčko ne, i když možná spíš Céčko. Ale všichni jako víme. Porno. Chápeš ty Béčko? Tuším se to jmenovalo Velký hřebec v Malé Itálii, nebo tak nějak. V každém případě na to není moc pyšný a zeptat se ho může jenom opravdovej zoufalec. Tak to ti teda pěkně děkuju. Tak promiň, ale přesvědčil jsi mě. Ty o ty železa fakt stojíš, co? Pojď, nafoukneme nějaký balonky, tím tě vycpeme a to by bylo, aby ses do té posilovny nedostal.
Hustý. Hele, a jak se tam mám chovat, abych nevzbudil podezření? To neřeš. Nahoď těžky do podpaží a splyň s davem. To dáš, ne? Jasná páka, už se cítím mohutnej, jdu na to. Koukám lepší než steroidy. Balonky pěkně, ještě v podpaží. A už jde to nahustit do Rambouska. Uvidíme, jestli Rambousek mu nedá přes tlamu. Sakra, na moje paže moc úzký futra. Zdar, Jene. Jak se máš, ty stará bazuko? Co jsme si, to jsme si, jo? Poko jsem měl pěkně zateklý. Celej si nějakej zateklej, ty syntolovej démone. Tvoje rosteč ramen připomíná menší tanker. Každej, kdo musí chodit futrama bokem, je u nás vítanej, brácho. Hele, bejci, skáču. Můžu? Díváte se? Co tam dělá? To je Tomáš Krejzar a jeho slavný špionský skok. Sleduj, tohle má natrénovaný jako nikdo jiný. Můžeš? Koukáme se. Hustý, co? Bez doteku a pěkně si tu visím. Jsi borec. Příště bez žíněnky. Honzo, brácho, mám kámoše toho Pjukýho. Potřeboval bych ho dostat k tobě do džimu. Musí zevlovat venku a dělat kašpara. Teď je pěkně vysekanej, ale bez pořádný činky nám brzo opadne. Nemohl bys s tím něco udělat? Jasně, giganté. Máš můj respekt. Co bych pro tebe neudělal? A myslíš, že bych mohl na chvilku pokecat tamhle s mistrem Krejzarem? Jasná páka. Jdi za ním. A je. Hustý, při čem to bylo? Při mrtváči nebo při benči? To nebylo při výkonu. Já ti dám ty jeden ektomorfe úlisnej. Ty si nedáš pokoj. Tohle si přepísk. Chceš mezi nás? Tak pojď do ringu. Dneska mi budeš dělat boxovací pytel. Vystřelím tě z bot, ty chcípáku. A sakra. TKO v prvním kole, kámo. Ale máš docela tuhej kořínek. Časem by z tebe mohlo něco vejít. Teď vypadni. Můj respekt si nezasloužíš ty, ani ten tvůj kámoš. V téhle kondici už jsem nelez. Sakra, to byla nakládačka teda. Dokud to trochu nenatrénuju, už tam nepolezu. No a co teď? Hele, s Ufonem jsem ještě nemluvil. To je dobrý cosplay. Je mi to nějaký povědomí. No teda, jaký cosplay? To je pravá kůže. Real skin přece. No jasně. Vy jste ten intergalaktický sexuální turista, že jo? No jistě, čumáčku, jsem to já. Však jsem tě poznal hned. I po 20 letech si vzpomínám na ty tvoje ruce. Jak dosedali na můj obličej. To máte zajímavý vzpomínky. Co já pamatuju, tak jsem vám dal pěknou nakládačku. To bych se chtěl omluvit, ale bylo to v rámci detektivní práce. Ale co tě nemá? Zase si to někdy zopakujeme, jo? To asi bohužel. Násilí je mi cizí. Leda kdybyste mi řekl, kde je tady datovej trezor, to bych vám s radostí jednu natáhl. Jejda, ach jo, o tom jsem fakt nikdy neslyšel. No vaše chyba, tak holt nebude nakládačka. Ahoj, chci si postěžovat. Ahoj, ale copak? To tvoje očičko není nějaký nateklý. Jsi se s někým pošťuchoval. Vidím pořád stejný apetit, že? Tohle nechám bez komentáře. Ale jinak jo, měl jsem menší bitku s Rambouskem. Toho bych chtěl poznat. Nechtěl. Má šlubku jako kůň. Potřeboval bych ho porazit v ringu, ale boxovat neumím. Já mám s boxem velký zkušenosti. Mohl bych ti něco naučit. Ale řeči mistra nedělají. Řeči mistra nedělají. To je nějaký astrální moudro, co? No nic, tak zatím. Mohl bys mě naučit boxovat? No, sláva, konečně. Čiž mě slovíčku, mluvením to nepůjde. Tak já ti jednu natáhnu.
Ty mě ukážeš nějaký finty a je to, ne? No šikulka. Zrušíme si zubní kartičky, zlomíme záprstní kostičky a sejdeme se ve špitálku, veď? No jo, no, nějakej chytrej. Tak jsem tady s patřičným vybavením, ale mám jenom jedny rukavice. To nevadí, mám svoje. Navíc já stejně vždycky dostával, tak tě může naučit jen obranu. Údery moc neumím. No to snad ne. Jak mám Rambouska porazit bez úderů? Ho vyčerpáš, ne? Nejsi máslo, obrana je základ. Tak jo, většího býce tady stejně nenajdu. Tak jdeme na to. Tak ukaž, co umíš. Ticho, do křich to dostaneš. Tu máš, blbec. Jo, takhle. Jo, boys. Nek. Ano. Unesete mě, ano. Bijte mě. Nešetřete mě. Ještě. Takový ještě. Mezigalaktický sádlo máslo. Tak dost. Takhle bys to dlouho nevydržel. I když ti pod sebezáchovy zdravě chybí, tak tvoje tělní schránka není na bázi gumy. Ukážu ti pár triků, jak správně přijímat údary. Rozdělíme si obraz na 5 oblastí. Asi takhle. Tohle je direct. Je to rychlej úder přímo na bradu. Abys ho vykryl, musíš dát pěstě před obličej. Klikni sem, anebo zmačkni klávesu S. Pokud máš klávesnici, určitě to hraj přes ní. Jdeme to párkrát vyzkoušet. Soustřeď se. Důležité je přesně vystihnout moment, kdy útočím, abys mě včas vykryl. Blbě. Paráda. Skvěle. Super, jdeme dál. Tady je levej hák na hlavu. Pěkná pecka. Soupeř si na něj musí pořádně nabít, nakloní se a pošle ti to rovnou na hlavu z pravé strany. Kryješ to nahoře z pravé strany. Klikni sem, anebo zmáčkni klávesu E. Vyzkoušíme to. Skvěle. Skvěle. Super. Krása, jde ti to. Teď jede pravej hák. Kryješ z levé strany nahoře. Klikni sem, anebo zmáčkni klávesu Q. Do střehu. Super. Blbě. Super. Tohle je levej hák na spodek. Pěkný vypínok. Hele, nabiju si na spodek. Nakloním se dolů a už to tam jede. Kryj to z pravé dolní strany. Klikni sem, anebo zmáčkni klávesu D. Tak pojď. Paráda. Skvěle. Paráda. Jde ti to skvěle. Nakonec ti ukážu ještě pravej hák na spodek. Vykryješ ho z levé dolní strany. Klikni sám, anebo zmáčkni. Já už to mačkal předtím. A. Vyzkoušíme si. Super. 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 Když víš, kam to přijde, tak to jde jednoduše. Ale teď zkusíme kombinace. Dávej pozor. Blbě. Špatně. A sakra. Špatně. Moje reakce. Blbě. Super. Konečně. Skvěle. Paráda. No, sláva. Vedle. Špatně. Vedle. Tak já furt mačkám špatně. Víc tě toho nenaučím. Teda musím říct, že máš opravdu talent. No díky, děkuju. Jsem sice zmácený, ale dobrý. Já mám trochu třeští, ale cítím se jako boxer. Jsi úžasný člověk, tak přeji hodně zdaru. Naučil jsem tě vše, co umím. Ještě se uvidíme, díky. Tak díky, i ty. Tak jdem na to. Jdeme natrhnout zadek Rambouskovi. Teď už ho určitě porazím. Tak kde pak je ten prdola, co tady lemtá ty jonťáky? Jdu si pro to tvý TKO v prvním kole, protože Čiči žere první. Čekám tě v ringu. Co jsi to řek? Já ti ukážu. Pojď na to.
Ty jo, ty jsi mi dal, člověče. Nokautovali tě tvoje vlastní plíce. Jsi hustej. Raději jsem to přeskočil, přece jenom video už by bylo i tak dlouhý, no a samozřejmě nechtěl jsem se ztratnit, jo, to je jasné. Tolik ran do hlavy, to ale není moc zdravý. Omyl, pane. Po každém zásahu hlavy se neurony štěpí a je jich víc. Proto jsem tak brilantní detektiv. No dobře. V každém případě já si jdu lehnout. Musím si odpočinout. Jasně, ale chtěl jsem se tě teda zeptat na toho mýho kámoše Pjukýho. Bereš nový sportovce? Jasně. Ty i tvůj kámoš jste tu vždycky vítaný. A co je to za oddíl? FC Colliery Brod. Já to věděl. Dobrý oddíl, jsem s ním. Super, jdu mu to hned říct a ty se dej dohromady. Tak Pjuky, je to zařízený. Odteď můžeš kdykoliv zdarma zajít k Rambouskovi do posilovny. Fakt? Hele, není to nějakej for? Jsi celkem sympaťák. Nerád bych si tě musel vzít do parády. Co blbneš, Pjuky? Nabídl mi cvičení zdarma pro mý kamarády a to ty seš, ne? Teda, kamaráde, to jsi mi udělal radost. No, ještě nafouknu pár balonků a dojdu si zacvičit. Tak, už jdi. Hele, Pjuky, když jsem ti dohod tu posilovnu, nemohl bych si vzít ty tvoje cvičební kulatý... Víš jak, ty už je stejně nebudeš potřebovat. Ale jo, klidně si je vem. A nezapomeň pracovat na objemu, ty párátko. Jasně, díky. Zajdu do posilovny, nebo... Co tady? Skřínka? Káka. Aha, tak on sem chodí cvičit malíř Karel Kopic. Že něco neřek. Sebrat kliku? Všechno, co se dá sebrat, okamžitě sbírám. Kleptoman, pankrát. Zdobení žádný, vypadá jako od nějaký technický místnosti. Nářadí se vždycky hodí. Jen najít dveře bez kliky. Jdeme za Mlaskem, mám ty jeho koule, takže ježiš, to zní, když takhle říkám nahlas. Můžu ještě? Ale jistě. Chtěl jsem se zeptat, jak ty vaše koule asi vypadají? Jsou docela velké, jednu byste vzal do obou dlaní. Jsou ze železa a chci s nimi demonstrovat. Budete je házet po policajtech? Nechte mě domluvit. Chci s nimi demonstrovat, že okna mého Mlask mobilu jsou nerozbitná. A kdo vám je mohl šlohnout, to asi netušíte. Kdybych to tušil, zadám to svým detektivům a najdu si je sám. Takže ne, netuším. Třeba je vzal někdo, kdo vůbec netuší, k čemu vám byli a potřebuje je na něco úplně jinýho. To by ledacos vysvětlovalo. Proč to mě, génia, nenapadlo, ale vás ano? Tak nejsem největší detektiv pro... Teda chtěl jsem říct, že i já mývám světlý chvilky, to byste se divil. To bude zatím... Tak moje dáme, nebo? Tak, pane Mlasku, tady máte ty vaše železné nádhery. Výborně! Prezentace je zachráněná. Vraťte mi je prosím do auta, velitel bezpečnosti vám ho otevře. Jistě. Teda člověče, vy jste se vyznamenal. Deka čistá, železný koule připravený na prezentaci. Já mizím na piknik, díky. No Mlasku, člověče, makat. Není zač, přijďte zás. Jestli nic nedá použít? Hele, tady to nesvítilo. Otevřít kryt, dobře. Něco najdem. Mlask je pryč, cedulka stále žádná. Tak co skrýváš v útrobách, svářecí roboté? Elektronika, pojistky, samý blbosti. Čekal jsem schovanou flašku, tak nic. Ale jednu pojistku si vemu. Člověk nikdy neví. Všechno se může hodit. Zkusíme třeba tu pojistku na tohleto zařízení přístupový. Tohle pojistka, už vložit pojistku. Tahle je nějaká ohořela.
Místo pro pojistku, ale tak tam dáme tu novou. Ta klika taky mohla fungovat, by mohla. Hele, start. Ta klika má úplně stejný profil jako tohle tlačítko. Zkusím to. No, tak to teda bylo jednodušší, než jsem si myslel. A hele, to bude ten datovej trezor. A sakra, je to chráněný soustavou laserů. Tady bych neprotáhl snad ani svůj prstýnek. Ale nic jinýho mě asi nezbyde. Ale já to dám, jsem mistr parkouru. Tudy se protáhnu, jdu na to. No, mistra parkouru jsme jednou měli. Každopádně, datové centrum nebo datový trezor si necháme na příště, to znamená na 9. díl. Já vám děkuju za to, že jste tenhle 8. zhlédli. Pokud se vám to líbilo, pokud se vám líbí tenhle série, můžete jako vždy zanechat like nebo napsat do komentářů, jak vy a Polda 7, jestli třeba jste si tuhletu hru pořídili, nebo to alespoň zvažujete. Každopádně díky moc za pozornost, mějte se a budu se těšit příště.